Zdar kamarádi rybáři. Vítejte zase u vody u dalšího videa. Dneska už je krásný zimní čas, tak než nám ta voda zamrzne, tak jsem se ještě rozhodl vyrazit na vláčku. Vyzkoušíme tady všechny možné nástrahy a uvidíme. Jako první dám tuto moji oblíbenou gumu od Fox Rage. Takže jako druhou nástrahu zkusíme mýho oblíbeného plovoucího horneta v okounkové barvě. Tak jsme na dalším místě, tady je trochu větší hloubka, tak uvidíme, jestli se tam něco podaří.
Vážení přátelé, já dávám poslední tři náhozy a loučím se s vámi. Dneska jsme teda nic nechytli, i když, jak se říká, dokud je nástraha ve vodě, tak šance je, tak uvidíme, co na ty poslední tři náhozy. V každém případě vám děkuji za koukání na naše videa, za všechny ty lajky, komentáře a odběry. Budu rád, když to budete pokračovat. No a těším se zase někdy příště a doufám, že s rybou. Tak ahoj. Takže nakonec těch náhozů bude 7, tohle je fakt poslední. Pak jdem. Takže vidíte, že někdy dojde bída i na kozáky a ne vždy se podaří něco chytit. Ale to nám nevadí, protože správný rybář se nikdy nevzdává. A budeme se těšit na příští dobrodružství u vody. Tak teď už fakt ahoj.